Co bych k tomu měl říct? No, tak je to rok výroby 77, Ford LTD, má to obsah 6 litrů, potřeba obrovská. No ale je to živý, tam když zahučí těch pár koní, co tam je schovaných, tak vyhupne každý kopec. Takže dobře, jakou to má spotřebu, kolik to má koní, jaký výkon? Ježíš, koně vám neřeknu, až to je v technickém průkaze, to si nepamatuju, ale obsah, jak říkám, 6 litrů. Kolik si to vezme? 20. 20, lehce. Když je teda zatížený, no. Když pojedu po rovině, solo nebo dva, tak si myslím, já to nikdy neměřím, ale dejme tomu tak těch 15, 16, baj oko. Víte něco o historii přímo tohoto vozu? Ano, přesně tak. Je to z Floridy, z Jacksonville. A měl to tam student, který to zdědil po dědovi. A prostě se toho chtěl zbavit, no, pro ty mladý lidi je to archaický auto. Tak vás to napadlo si ho koupit? Tak mě to napadlo. To je váš jediný vůz, první, nebo jak to je? Věnujete ne, se tomu? Toto je jako veterán, že? Já mám svý osobně civilní auto, to mám Škodovku, to jako používám denně. No a tohle to je tak na ty srazy a sobotní nedělní výlety. Během dnešního odpoledne můžete ochutnat od 17 pivovarů okolo 90 druhů piva, takže skutečně máte jedinečnou možnost se seznámit s různými kvalitami českého piva. Jsme zvolili samé malé pivovary či mini pivovary, abyste mohli skutečně se seznámit s něčím, co není takovým tím univerzálním pivem, jako jsou některé značky, které vidíte často v televizních reklamách, takže jistě toho využijte a ochutnejte kvalitní české pivo z malých pivovarů. Pro vás za 2 hodinky bude připraveno i velké množství gulášů, které se vaří zde za pódiem, takže neváhejte i tyto guláše ochutnat. Budeme rádi, když přijdete všichni ve 3 hodiny a rychle nás všechny vykoupíte, aby jsme mohli se i my pustit do ochutnávek piva. No a jsme samozřejmě rádi, že jste navštívili tyto slavnosti kvůli veteránům, protože myslím si, že máme co ukázat a dneska si myslím, že máme i rekordní počet vozidel ve Svitavách, takže si to užijte. Ve 2 hodiny bude pak velká spanilá jízda, odjezd těchto automobilů ze Svitavského náměstí, takže vás pak poprosím, jestli byste se přesunuli do spodní části a tuto záležitost zhlédli. Z tak velký lásky většinou nezbude nic. Z takový lásky jsou kruhy pod očima. Já 2 spálený srdce na kasetě Hirošima. Jsou jistý věci, co bych tesal do kamene. Tam, kde je láska, tam je vše dovolené. Ani ty nejsi svatá, ale jablka z ráje bývala jedovatá. Jenže hezky si řála, když mi někdy bylo zima. Já 2 spálený srdce na kasetě Hirošima. Thank you.
s tramvají dvojkou jezdíval jsem do Židenic. Z tak velký lásky většinou nezbude nic. Z takový lásky jsou kruhy pod očima. Jo, dvě spální srdce, Nagasaki, Hirošima. A dvě spální srdce, Nagasaki, Hirošima. Třetí místo máme za sebou. Co to bylo? Whisky? Whisky? Ano, super. Tak, třetí místo opět whisky. Whisky, měvíčka. Tak, musím. Se starostým. Ještě bude fotka se starostým. Tak, super. Tak, pohárek krásný. A ještě, aby vám to nebylo líto, věnujte, když tak. Ochutnejte pořádný pivo. Na druhém místě se v letošním roce umístil Měšťanský pivovar Polička. Jo, už po páté máme letos pátý ročník a musím říct si, že i v tomto pátém ročníku se vítězem vaší ankety stal pivovárek Na kopečku Svitavy. Kopeček! Slaví výročí pětileté, pátý ročník. Thank you.